Ty nás dovedou akorát tak do hajzlu. Světáci. Furt budou kecat. Sparta taky prohrála. Proč bimbaj zase? Ty to nevíš? Co jako nevím? No Kája Trudovec umřel. Už týden to má za sebou. Teď on mi dluží 3 kila. Kdo mi vrátí? Tak kdybych to viděl, tak mu na sekeru nedávám, no. Tak pánové, dost. Od téhle chvíle na sekeru nedám nikomu. Je vám to jasný? Už, Poporo. Jedeš? Tahy! Tahy! Co je? Co je? Ty jsi koupila tenhle drahý dog mít pro psy? Ale to je pro psy. Z tohohle hezky uděláš guláš. To přece nemyslíš vážně. Když se to prohřeje, tak to nikdo nepozná. Myslela jsem, že si zásoby kupoval. Knedlíky máme. Jo, máme, ale měli jsme mít 5 kilo hovězího. Prostě jsem ho nesehnal, no. Proč to máme v jídelníčku? Protože jsem to neškrtnul. Nechceš Jardovi radši říct, že ten guláš není? Bude za to 6 pětek. Děkuju, nechci. Já mu přece nebudu dělat guláš z masa pro psy. Ten si desinfikuje hubu 10 panákama slivovice. Denně. Ten pozná hovno. Natrhal si aspoň ty jabka, abych mohla udělat ten štrůdl. Včera jsem neměl čas. Včera jsme měli zavřeno. Scháněl jsem toho hovězí. Hospodo, co je s tím pivem? Jo, bude. Točí se. Furt budeš průdět na hýzle. Nazdar, Ríšo. Chceš tak jedno? Paní Zuzanka. Je v kuchyni. Co jí chceš? Penízky. Na písničky. Cože to chceš? Penízky. Na písničky. Počkej. Ona ti dává peníze na jukebox. Když pěkně poprosím. Ty vole, to se mi snad jenom zdá. Tak ty za moje prachy, který ti dává Zuzana, si pouštíš pořád dokola tu samou kravinu. Kolik ti dává? 60 korun, jo. Takže Líšo, dárkování skončilo. Už jsi někdy pracoval? Co jsi dělal? Nic, viď? Tak to se ani nedivím. Ale máš štěstí. Já jsem hodnej a dovolím ti pracovat. Jdeme. Jdeme, Ríšo. Chlapi, chovejte se mi tu slušně. Já jdu zaměstnat toho debila. Tak pojď, Ríšo, neloudej si, jo, pojď. Víš to? To je hajzel. Do toho srali už naši předci, někdy v 7., 8., možná v 9., no co já vím, prostě. A to není obyčejný záslupa, rozumíš? To jsou katakomby sraček, rozumíš? Ty se nikdy nenaplněj. Tak tam neslíkni, nebo tě nikdo nenajde, rozumíš? No takže tohle je hajzel. Hajzel. Jo, hajzel. A tvým úkolem je natrhat papíry vedle té smradlavý díry. Rozumíš? Vedle je celý balík novin. Natrháš, položíš, natrháš, položíš. Je to jednoduchý. Aby si naši hosti mohli utřít prdel. Prdel. Jo, prdel, no, ale taky nemusí zajímat, rozumíš? Tebe budou zajímat ty natrhaný noviny, no. A až to budeš mít, tak přijď za mnou do hospody, aby si mohl pustit ty přiblblý písničky. Písnička. Jo, vytruhni a já jdu. Tak Líšo, až to natrháš, tak přijď za mnou do hospody. Lampe. Uji, hajzle! Nelažovaný!
Budeš se s tím mazlit, nebo se dáš ještě jedno? No to je dost. Co jsi dělal? Zpytoval si svědomí? Seš s něčím nespokojený. Nemostýchej si a řekni radu. Od zkrachovalýho hospodskýho se rád přiučím, že Jardo? Ať si nezapomeneš. Hele, Zuzko, ty dáváš Líšovi nějaký prachy? On tady byl? Ty mu dáváš 60 korun na box. Teď víš, jaký chudák je, ať má z toho života trochu radost. A 6 pětek do prdele! Viděl jsi někdy, jak je u té písničky šťastný? Hele, každý idiot je furt šťastný. A nepotřebuje k tomu 60 korun. Teď o nic nejde. Přijde sem občas, nikdo se s ním nebaví. Nedávám mu 60, ale 5 nebo 10. Když měl nedávno narozeniny, tak jsem mu dala 20. Ale i 5. No. I 5 korun jsou prachy. A ty klidně vyhodíš do hajzlu. Neházím je do hajzlu, ale dávám je Rýšovi. O něj se nikdo nestará, jenom ten brácha. Brácha? No ten nejstarší, takový udělaný. No, toho neznáš. On sem nechodí, vypadá... Bez něj trochu strach, no, ale moc hodnej člověk. Tak podívej se. Od teďka už mu žádný prachy dávat nebudeš, jasný? Nejsme žádná nadace pro kretény. Jsou to moje peníze a dávám je ze svého... A dost! A dám je komu chci. Tady je ten gulášek, Jardo. Počkej, a co aperitiv? Vím, ne? No jistě. Co? Věříš, jste pochvalu. Recepty píšu já, vole. Adriano. Tady máš Bůra. To víš, chlapče, musíš si taky ty písničky odpracovat zpětně. Líšo, zkus tam dát taky nějakou jinou. Je to tak. No, to vypadá. Jsem vám měl dávno narvat roubíky do huby. Ještě radši ne. Ta hygiena by ho snad měla srovnat. Třeba se zpamatuje. Co bude s tou večeří? Sakra. Já to zařídím. Díky. Tak pak.